Jak duševní, tak hmotný je vždy přechodem od stejnorodého k různorodému. Udělejte myšlení jednotvárným a zničíte je. Utvářejte duchy podle jednoho plánu, dejte jim vězit v jedno, učte je jednomu náboženství, jedné metafyzice, voďte lidské myšlení na provázku a půjdete proti vlastní podstatě pokroku. Sotva, co je pustší a podivnější než město, jehož všechny ulice jsou rovné jako pravítko a podobají se navzájem jako vejce vejci. Kdo si představuje město lidského ducha takhle, představuje si něco nesmyslného. Čím různěji lidé myslí, tím většího množství pravdy nakonec dosáhnou a v ní se také sjednotí. Proto se nebojíme různosti v názorech. Naopak, mají-li dva různý názor, tím lépe. Přiblíží se pravdě spíše, než kdyby myslili stejně. Pravda je jako světlo. Nesvítí nám z jediného bodu. Všechny věci ji na nás odrážejí. Přiletuje k nám z každého směru na tisíckrát. Potřebovali bychom nasta očí, abychom zachytili všechny její paprsky. Lidstvo jako celek má miliony očí a uší. Neraďte mu tedy, aby je zavíralo jen jedním směrem. Chtít podrobit ducha je horší, než chtít podrobit tělo. Jako moru se musíme chránit každého poručníkování ducha. Autoritářské světové názory se hodí za vodítko pro národy, pokud jsou dětmi. Je svrchovaný čas, abychom se naučili chodit sami, abychom se stali svými vlastními vůdci a sami sobě hledali zjevení. Proto jsou dnes blahoslavení ti, jimž by Kristus mohl říci, vy malověrní. Rozumíme-li tomu slovu takto? Vy lidé přímí, ducha opravdu vědeckého a filozofického, které neklame zdání, kteří nevěříte ani svým očím, ani svému duchu, kteří neustále zkoumáte své smyslové věmy a přeskoumáváte své závěry, vy jediní budete mít podíl na části věčné pravdy, neboť se nedomýšlíte, že už ji máte celou. Vy, kdož jste tak silní pravou vírou, že můžete neustále hledat nové, místo abyste pohodlně spočinuli a vykřikovali, již to mám. Vy, smělí, kteří jdete vpřed, když se druzí zastavují, vaše jest budoucnost. Vy jste tvůrci příštího lidstva. Přísahat tvrdošíně na nějaké omezené učení, ohraničené, je klam a omyl. ale není klam jít neustále vpřed, stále hledat, stále doufat. Pravda je v pohybu, je v naději a ne bez důvodů bylo navrženo doplnit pozitivní mravouku filozofií naděje. Musíme umět doufat. Naděje je silou, která nás nese vzhůru a kupředu. Nepohlížejme stále jen do budoucnosti nebo do minulosti. Víc nám prospěje, když pohlédneme do sebe a když poznáme životní síly, které se chtějí uplatnit. Především však jednejme. Chceme-li vědomě posilovat činnost člověka, smíme ji nechávat ladem co nejméně. Jednat znamená žít. Být hodně činný znamená obohacovat vnitřní život. Proto nečinnost a lenost jsou nejhoršími hříchy. Mravním ideálem je být všestranně činný, aspoň tak, aby jedna činnost nerušila druhou, nebo aby to nemělo za následek ztrátu sil. Z toho plyne, že zásada žij co nejčileji se kryje konec konců se zásadou, užívej života vrchovatě. Hedonismus je tedy jistě oprávněn, ale teprve v druhé řadě a spíše jako výsledek, než jako základ. Jako náš rozum chce se uplatňovat i náš cit. Nestačíme si. Máme více slzí, než jich potřebujeme pro své bolesti. Máme víc radosti pohotově, než ji můžeme projevit nad svým štěstím. Potřebujeme být sdílní. Musíme se rozmáhat sdílením svých citů a myšlenek s druhými. Proto je příliš osamělý člověk jaksi neklidný. Je pln neukojené touhy. Máme-li například umělecký požitek, nestačí nám, abychom se jim těšili jen sami. Chceme, aby i druzi věděli, že žijeme, cítíme, trpíme a milujeme. Rádi bychom vykročili ven ze své osobnosti. Zdá se vám, že je to marnivost? Ne, v takových citech není marnivost, spíše pravý opak marnivého sobectví. Skutečný umělec se nedovede těšit krásou jen pro sebe, jen pro sebe objevovat pravdu a ušlechtile cítit. Tyto vyšší radosti jsou tak rozpínavé, že co chvíli hrozí roztrhnout těsnou schránku já. Před takovými radostmi cítíme, že je sami nedokážeme unést, že je musíme šířit dál, jako kmitající atom éteru šíří dál světelný paprsek jehož je nositelem a po němž mu zbývá jen chvilkový záchvěv. Jednotlivec tedy nepřijde o nic, nutí ho sociální život, aby vydával ze sebe pro druhé. Naopak je obohacován a co víc, Neobejde se bez toho. Člověk chce být tvorem společenským a mravním. Stále na to myslí. Každý cítíme, že v nás proudí mravní život jako míza ve stromě. Život je plodnost a plodnost je zase nadbytek života. Jen v ní je život a opravdový život. Život není možný bez jisté štědrosti, bez ní bychom byli zaživa mrtví a vnitru vyschlí. Musíme kvést a květem lidského života je právě mravnost, nezištnost. Láska k blížnímu se vyobrazuje vždy jako matka, která kojí své děti úplného prsu. A tato láska je opravdu nadměrnou plodností, je téměř materskou láskou zahrnující všechny, je tak bohatou, že jí nestačí okruh rodiny. Činnost je plodná, tvoří si sama vnitřní jistotu, což vím, budu-li živ zítra ráno, za hodinu, vím snad, zda ruka, která právě začíná psát řádek, její také dopíše. Život je na všech stranách obklopen temnotami. Přesto jednám, pracuji, pouštím se do nových věcí. A při každém jednání, při každém myšlení předpokládám budoucnost, ačkoliv nic mi k tomu nedává právo. Mé skutky vycházejí z přítomnosti a přecházejí do budoucnosti. Vydávám svou sílu a nebojím se, že nadarmo. Tato nejistota, která je všude kolem mne, je mi nade všechnu jistotu. Umožňuje mi jednat svobodně, je základem spekulativní mravouky se všemi jejími odvážnostmi. Mé jednání i myšlení spějí ku předu. Má činnost pořádá svět, utváří budoucnost. Čím víc jednám, tím víc smím doufat. Ale má mít činnost, význam, který jí přisuzujeme, musí se obracet jen k úkolům přesně vymezeným a do jisté míry blízkým. Nemůžeme prokazovat dobro celému světu, ani všem lidem najednou, ale vždy jen určitým konkrétním lidem. Ulevujeme-li dočasné bídě, ulehčíme-li břímě tomu či onomu člověku, zmírníme-li jeho utrpení, jistě nesklameme v účinku. Víme, co děláme, víme, že to stojí za námahu, ovšem ne proto, že dosažený výsledek má nějaký zvláštní, mimořádný význam v celé té záplavě dějů, ale že je to výsledek přece jen jistý a dobrý. Neboť víme, že se naše dílo nerozplynulo do neurčita jako lehký mráček v blankitu. Ulevit i jen jedinému lidskému trápení to je cíl, který nás může naplnit uspokojením. I když jen nepatrně, přece jen tím zmenšíme celkové utrpení na světě. Soucit, který je vtělen v lidském srdci a je vždy v jeho nejhlubších citech, Nezaniká ani když se někdy zdá, že kolísá spravedlnost založená na rozumu, že slábne láska k lidstvu. Lze milovat i v zoufalství. I když jsou kolem nás duševní temnoty, které nám brání jít za vzdáleným cílem, můžeme podat ruku truchlícímu člověku, který pláče u našich nohou.